Jak tady Tomáš naznačil, skoro nikdo neřeší o to, jak se starat o WordPress. Já si myslím, a ty zkušenosti, které mám já z firmy, je, že nikdo to neřeší. Pojďte mi upřímně teď zvednout ruku, kdo na svůj web dochází alespoň jednou týdně a provádí nějakou operaci, která je spojená s údržbou toho webu. Super, skvělý. Budu hrozně moc rád a zároveň hrozně nešťastný, až na konci této přednášky si všichni řeknete nuda. Jestli tohle to dokážu dneska, tak budu moc rád tím, že vím, že všichni to děláte dobře a ta gramotnost toho, jak se o WordPress starat u nás mezi tou komunitou roste. A pokud si na konci řeknete, sakra, to mám co dělat, tak budu z toho zase naopak strašně nešťastný, protože zjistím, že většina lidí na to z vás peče. Ale pojďme se podívat na nějaké věci, tak jak to vnímám já z pozice naší firmy, kdy se o ty weby staráme, ať už dlouhodobě, krátkodobě, nebo velmi často i ty weby přebíráme do správy a snažíme se, jak se říká, tonoucí se stébla chytá, zachránit z té poslední kapky krve. Jak se starat o běžící WordPress? První věc je, kterou byste se měli snažit, je to tak, aby ta vaše činnost a ta údržba toho WordPressu byla co nejjednodušší. Abyste těch úkonů a těch činností mohli dělat co nejméně. To vnímám jako nějakou prevenci. Prostě připravit se na to, vědět dopředu, co chci, co nechci a nějakou zem se podle toho zaměřit. První věc, kterou si myslím, že je dobrý, na začátku si řekněte, co skutečně potřebujete. Co je pro vás v tom WordPress projektu, který budete dělat, důležitý a co fakt nepotřebujete. Pomyslete, jaký obsah budete prezentovat, jaký cílový skupině, komu, co ta cílová skupina jako taková od vás bude chtít, jaké pluginy k tomu budete potřebovat. Budete jich potřebovat 5, 10, 50. Potřebujete, jakou budete potřebovat takový šablonu. Zase, jestli to bude nějaký builder, nebo to bude nějaká statická, nebo to bude nějaká z repozitáře WordPressu, nebo to bude nějaká custom šablona. Potom se zamyslete nad tím, jestli z těch všech funkcí, které jste si třeba na papír napsali, skutečně potřebujete všechno a všechno musíte nutně nainstalovat a všechno musíte nutně jakoby vyzkoušet. Rád používám tohleto heslo, co je cool pro vás, nemusí být cool pro ty vaše návštěvníky. Takže spousta lidí sedne k tomu WordPressu, začne stahovat různé pluginy. Ty pluginy samozřejmě vytvářejí na pozadí toho WordPressu ne každý, ale občas velmi nějaký balas, ať už je to výkonnostní, nebo je to datové, databáze, prostě špiní a tak dále. A ten uživatel k tomu prostě přijde a řekne, jo, to je super funkce, to určitě všichni budou chtít, ale přitom vlastně vy tam dáváte něco, co to lidi vůbec jako absolutně nezajímá. Takže to, co přijde super vám, nemusí být úplně super pro ty návštěvníky. Zkuste se těch lidí na to zeptat, hele, využil by si třeba nějakou funkci hlasování tady jako na webu, využil by si, kdyby na tvým webu bylo, já nevím, nejčtenější články, jako zajímá to někoho, nebo je to jenom funkce pro vás? Takže zamyslete se nad tím, jestli opravdu potřebujete každou ptákovinu. Jestli opravdu potřebujete nejčtenější články, já jsem si tuhle tu věc vybral z jednoho důvodu. Víte někdo, proč jsem si vybral zrovna nejčtenější články, což je, na kterých je samozřejmě spousta pluginů a jeden z nich je samozřejmě velmi rozšířený, oblíbený. Proč jsem si to vybral? Zrovna do části o tom, jak se starat o běžící WordPress. Má někdo nápad? Má někdo tip? Zabýval se tím nikdo? Vůbec nikdo. Je tam takový krásný plugin, já ho nebudu jmenovat, abyste se ho nenainstalovali. A on dělá to, že vlastně sleduje čtenost článků. To znamená, při každém vstupu na váš web inkrementuje nějakou hodnotu v databázi a díky tomu sleduje, jaký článek je nejčtenější a potom, když máte někde na blogu výpis nejčtenější články, tak to tam používá. Problém toho pluginu ale je, že každý den ke každému příspěvku zapíše hodnotu, kolik ten den těch lidí ten web navštívilo, tu vaší URL adresu, ale ještě v kolik hodin. Takže vy najednou u jednoho příspěvku v jeden den máte třeba 300 zápisů, protože 300 lidí přišlo na ten příspěvek a každou sekundu on zaeviduje do nějakého logu. 1000 příspěvků krát 300 zápisů. A teď, je opravdu důležitý mít nejčtenější články třeba na webu? Takže přesně takhle jako o tom uvažovat, jestli to tu funkci přináší. A druhou věc, kterou jsem si krásnou vybral, je Revolution Slider. Kdo máte na stránkách Revolution Slider? Ruce nahoru, pojďte do toho. Upřímně, férově, přihlašte se všichni. Super, proč ho tam máte? Je skvělej, co je krásné, se hejbe pěkně, ne? Promítají se ty fotky, lítají tam ty nápisy. Paráda. Ptali jste se někde na to vašich uživatelů, jestli o to stojí, jestli to potřebujou? Já si myslím, že pravděpodobně ne. A proč jsem si ho já tady zase vybral jako jeden z mnoha těch pluginů, je ten, že Revolution Slider je jeden z nejnebezpečnějších pluginů na celém světě. Je nejvíc děravej. Takže kdo ho máte, zkuste ho co nejdřív nahradit.
že jednou pravděpodobně bude vstupní bránou pro útočníka, který vám pak ve WordPressu nedělá stočnou paseku. Takže pozor, opravdu zamýšlejte se nad tím, jestli ty funkce, které nějaký pluginy přináší, jsou pro vás opravdu natolik důležitý, abyste si ho do toho WordPressu nainstalovali. Milujete pluginy? Asi jako většina lidí, jo. Já je moc nemiluju, ale samozřejmě jako každý WordPressák se bez nich neobejdeme. Pár bodů k tomu, jak se chovat s pluginama. Jejich instalaci neprovádějte na produkční verzi. Takže tam, kde chodí lidi na váš web, neinstalujte pluginy. Udělejte si ideálně nějaký staging prostředí, který není ještě moc jednoduchý, byť se k tomu dostanu, ukážu nějaký, nebo typy, no, spíš řeknu jak na to, ale třeba udělejte si news.mujweb.cz, tam si udělejte kopii webu, udělat dneska kopii webu, když poprosíte hostera, možná vás to bude pár stovek stát za nějaký úkon u nějakého poskytovatele hostingu, který vám ty data překopíruje, a tam to prostě všechno namlete. A těch pluginů nám dejte, kolik chcete, zkuste, smažte, odinstalujte, vyzkoušejte. Ale až si ověříte, jestli ten plugin je opravdu plně kompatibilní s tím, co potřebujete, dělá to, co potřebuje, nějakým způsobem ho aspoň trochu otestujete, tak pak teprve jděte a jděte toho nainstalovat na tu produkci. Proč ho instalovat na produkci, není jenom o tom, že by vám mohl něco schodit, ale s každou instalací a s každou aktivací toho pluginu se na pozadí velmi často něco provede. Vytvoří nový tabulky v databázi. Zapíše si něco do WP Options, zapíše si něco do nějaký jiný tabulky. A při té deaktivaci velmi málý počet vývojářů dělá to, že za sebou, když ten plugin vy deaktivujete a smažete, takzvaně zamete. On to tam prostě nechá. Za prvý, vývojářského hlediska to není operace úplně jednoduchá, takže se do toho nikomu moc nechce. A zároveň si řekne, no tak on až si zase za týden na ten můj plugin vzpomene a znova si ho nainstaluje, aktivuje, tak tam ty moje data, to nastavení tam bude mít a nebude to muset nastavovat znova. No, to je jako nejčastější výmluva, ale je to špatně. Vy tam máte prostě něco, co nepotřebujete a zase vzniká nějakým zabordelřením celý toho WordPressu. Než ten plugin nasadíte do produkce, vždycky ho nechte třeba týden, dva běžet na té vaší nějaký testovací verzi. A fakt nám na něj klikejte, zkoušejte, nechte ho chvilku běžet, prostě cokoliv. Ale ať máte nějakou jistotu, že ten plugin i s odstupem nějakého krátkého času něco nevyvede. A nebo třeba se to dělá velmi taky tak, že uděláte plugin, nainstalujete, zkusíte a třeba po týdnu se k tomu vrátíte a zkusíte nějaký testy. Jestli se web zpomalil, zrychlil, jak tady ukazoval dneska Josef Krupa, nějaký tester jednoduchý. Předtím se mi načítaly stránky 2 vteřiny, teď se mi načítá 8 vteřin, jediná změna byla plugin. No, plugin asi nebude to dobrý, že? Takže prostě dávejte tomu nějaký čas. Dávejte pozor na jejich pozůstatky v databázi a ještě extrémněji přemýšlejte o tom, když ten plugin, který chcete použít, bude provádět nějakou core funkci toho vašeho biznisu. Takže dám příklad, pokud budete chtít třeba dělat e-shop, budete chtít něco prodávat, nainstalujete WooCommerce, což asi si myslím, že je jediná dobrá možnost, tak se ujistěte, že ta WooCommerce jako taková, u té se asi ujišťovat už moc nemusíte, má nějakou dlouhodobou podporu. Že poslední update pluginu neproběh před 2 lety. Že je třeba kompatibilní s novou verzí WordPressu. Že ty vývojáři, kteří to dělají, není nějaký klub na studiu, prostě, který má jednu hvězdičku z 20, tak to je znamení toho, že ten plugin pravděpodobně dlouho nevydrží. Vy na tom vybudujete ten váš biznis, postavíte to, nastavíte to, koupíte si třeba prémiovou verzi a najednou ten plugin po nějaký době skončí. A tím, že skončil ten plugin, tak velmi často skončil ten váš projekt, protože ten plugin vám zajišťuje právě ten core business. Takže myslete na to a opravdu vybírejte dobře. No a jednoduché pravidlo, doporučení, snažte se jich co nejméně mít. Co to jde? Nevymýšlet plugin pro každou ptákovinu, ale snažit se to zredukovat vždycky na minimum a to, co nepotřebujete, opravdu reálně smazat. Pardon. No, jak jsem říkal s tím testovacím prostředí, ať už se jedná o instalaci těch pluginů nebo o jakoukoliv zásadní změnu, to znamená, jdete měnit nějaký shortcody, máte třeba divy nebo nějaký builder, jdete to předělávat, nedělejte to zase na té produkci. A to z toho důvodu, že vám se něco může zkazit, něco se vám může pokazit a vy se k tomu můžete na té testovací verzi velmi snadno vrátit. Když to děláte na té produkci, tak je to dost těžký. Máte tam nějaký data, objednávky, poptávky, celý dopoledne jste makali na článcích, teď vám nějaká změna, ten web schodí, sice zálohu máte, ale z druhého dne ta práce je ztracená. A jako pak samozřejmě to často sklouzává k tomu, že ty lidi si řeknou, já jsem to tady 2 hodiny dělal, už se to dělat nechce. A on sice tu opravu nějak provede, ale ne úplně správně. Zase tam jakoby něco nechá, zase nějaký brouček tam někde zůstane. To byla taková prevence, co dělat předtím, než se vůbec pro to rozhodnete. S postupem času budou věci, které začnou zlobit.
ten web běží, nějakým způsobem se žije svým životem a začnou jakoby řešit nějaký problémy. A tady je pár bodů, o kterých si myslím, že se dřív nebo později s nimi vždycky setkáte. První věc je vždycky šablona. Samozřejmě šablona dělá ten váš vzhled, prezentuje nějaký třeba i vaše funkce a pluginy tomu dodává nějakou další dílčí činnost. Jakmile autor nevydává aktualizace, myslím si, že je čas mít prst nahoře. Pokud máte šablonu na míru, většinou máte toho vývojáře po ruce, jste s ním v kontaktu a když se jako něco pokazí, máte se na koho obrátit. Ve chvíli, kdy máte šablonu z nějakého shopu, někde koupenou nebo staženou, tak je pak otázka, jak se o to ten autor stará, jestli ta aktualizace vydává nebo ne. Pokud ne, může se stát, že s nějakou zásadní změnou WordPressu najednou ta aktualizace nevyjde, nebude něco opraveného a zase velmi často pak končí ten projekt jako takový. Pak jsem hodně často měnil, že lidi zkouší. Je prostě místo, aby si vybrali nějaký směr a tím se dali, tak třeba si zkusí, že každý měsíc nasadí jinou šablonu a uvidí, co to udělá. No, tahle je hezčí, třeba bude prodávat víc. No, ale tahle má ten slider, třeba se to bude lidem víc líbit. A teď prostě každý měsíc, týden, ob 14 dní na začátku toho projektu klikaj a zkoušej, co to bude třeba dělat v výsledcích, vyhledávače, Google Analytics a tak dále. Zase, když to děláte, může se stát a nemusí se stát, že ta šablona zase propisuje nějaký bordel, který se budete muset jednou jakoby zbavit. A potom velmi častý jako je nešvar, je to, že vy si vyberete šablonu, která v té době už je zastarala. Nemyslím vzhledově, ale třeba technicky, technologicky. Jo, že třeba když koukáte na nějaké hodnocení té šablony, tak postupně vidíte, jak se tam snižují ty hvězdičky. Před 5 lety tomu dávali všechno 5 hvězdiček, teď mu dávají 2, 3 a prostě cítit na té šabloně, že jde nějak dolů. Takže i na to pozor a snažit se tomu vyhnout. Aktualizace doufám, že tady nemusím nikomu silně vysvětlovat, ale říkal jsem si, že to zopakuju, takže samozřejmě aktualizovat jádro, aktualizovat všechny pluginy a aktualizovat šablony, pokud je ta aktualizace dostupná. Je tu někdo, kdo se bojí ve WordPressu něco zaktualizovat na svým projektu? Ruce nahoru. Bezva, díky za upřímnost. A je to přesně ten důvod, právě jste ve stavu, kdy buď aktualizovat nemůžete, protože nějaký plugin nebo něco zajišťuje core funkci a když to zaktualizujete, tak vám to pravděpodobně spadne, už to nebude fungovat. A nebo nemáte tu jistotu. Máte strach, že když to zaktualizuje, tak se to přesně celý sesype. Takže ta aktualizace je strašně důležitá a je to dle mýho názoru alfa a omega celý té údržby. Takže pokud nemůžete aktualizovat, nebo nechcete, nebo se toho bojíte, teď zaměřte všechnu svoji sílu a energii k tomu, abyste to začít dělat mohli. A na té aktualizaci je zase, má to vždycky dvě strany mince, ono všechno spolu souvisí, ale zároveň všechno hraje proti sobě. Takže když vy dnes aktualizujete WordPress, tak pravděpodobně můžete přijít buď o nějaký nový funkce, nebo velmi často přicházíte o nějaký bezpečnostní záplaty, ale tím, že vy aktualizujete WordPress, najednou znefunkčníte nějaký plugin. A když znefunkčníte plugin, tak vám bude zase spadnout. To je taky jako domino. Jo? Takže opatrně s tím, ale je to potřeba. Snažte se hledat kličky tak, aby ty aktualizace jste mohli provádět. Nesnažte se jim jako vyhýbat a říci, no to ještě počká. Velmi často se stává to, že WordPress jako takovej vám tu aktualizaci nabídne sám od sebe. Stáhnete si plugin z oficiálního repozitáře WordPressu, svítí vám tam červený kolečko, kliknete, šup, tada, hotovka. Ale pak jsou pluginy, jako třeba Revolution Slider, úžasný, který není v repozitáři WordPressu, protože není GPL, to znamená, vy jste si ho koupili pravděpodobně s nějakou šablonou, licenci vám sice udělali, ale ten plugin vám sám od sebe nikdy nenabídne aktualizaci. To znamená, vaše práce je vyhledávat ty aktualizace a ručně je instalovat. Ano? Počkej, můžem doběhnout? Já tam vlastně nemůžu doběhnout. Je tu nikoho nemáme? Vlezu před ty bedny. Na obranu Slider Revolutionu, když si objednáváte přímo z těch stránek oficiálních, tak samozřejmě myslím, že to tak, že si musíte prvně vzít tu free trial verzi, už si nepamatuju přesně, jak je to u těch neplacených. Každopádně, když máte tu placenou, tak tam aktualizace jsou. Dají se nastavit samozřejmě automaticky pomocí Jetpacku, což je zároveň taky velmi silným nástrojem. A jasně, každý plugin má chyby, možná to ten trochu větší, když se tak říkáte, asi máte pravdu, věřím vám. Každopádně často a poslední dobou se hodně zaměřují na tu bezpečnost. Jo, super. Nevím, jak je to, díky za doporučení, to znamená, oni už to posunuli do té hranice, že ty si stáhneš free plugin, dáš si tam nějakou registraci, dáš si tam nějaký klíč, oni to spojí nějakým svým repozitářem a aktualizují to. OK, nevím, jak je to potom, když si koupíš premium šablonu a ten plugin je součástí toho balíku. Jestli je to tam úplně stejný. Úplně stejný je to, úplně stejný je to.
Super, skvělý. Tak Revolution Slider už to vyřešil, beru zpátky a Revolution Slider se za to velmi omlouvám. Ale spousta jiných pluginů to tak nemá. Ty jsou někde na GitHubu, vy se můžete stáhnout, nainstalovat, ale ta aktualizace nepřijde. Přijde zase třeba na ten GitHub. A vy musíte ručně jít a přes FTP ty nový soubory prostě nasypat na ten server a zaktualizovat. A považuji to za tu nejčastější chybu a nejnebezpečnější část celého toho WordPressu, že vám tam prostě leží 3 roky starý plugin. Oni už mají 10 verzí dál, ale vám tam na serveru leží pořád ta stará verze. Vám tam nic nesvítí, všechno je OK, ale ty vývojáři už to posunuli hrozně daleko, jako třeba teď ten zmíněný Revolution Slider. Takže pozor na to, pokud není na repozitáři WordPressu, aktualizovat se musí ručně a opravdu to dělejte a věnujte se tomu. Tak, databáze. Databáze je takový mozek WordPressu. No, na tý všechno stojí. Pokud nemáte databázi, neběžíte. Když máte databázi, nemáte data. Pokud máte databázi bordel, tak jste jak senilní pán, který prostě už nefunguje tak jako za mladá. Ano, protože mu ten jako hlava už tak neslouží. A přesně tak bych přirovnal databázi toho WordPressu. Čím víc na ní kašlete, čím víc si necháte stárnout, nestaráte se o ní, tak tím upadá. A to výkonově i kvalitně. Takže pravidelně ji udržujte, čistěte, dávejte si pozor, co tam zapisujete a nějakým způsobem dbejte na to, abyste ji měli v co nejlepším stavu. A toto pravidlo, které tam mám teď napsané, je hrozně těžký. Je to taková obecná poučka. Hrozně těžko se na to hledá nějaký obecný recept. Neumím jako odpovědět na otázku, co dělat tomu, abyste se tomuhle vyhli. Hrozně náročný. Zkoušet, testovat. Když plugina instalujete, kouknout se na databáze, jestli něco přibylo, nepřibylo a tak dále. Ale je to jeden z častých důvodů, kdy právě ten výkon té databáze jde dolů a s tím výkonem té databáze samozřejmě začíná jít výkon i toho WordPressu dolů. Takže o tu databázi se opravdu pečlivě starejte. WordPress jako takový není moc modulární systém, takže vám to moc neusnadní. Je to prostě práce na vás. Pak jsem tady připravil takový malý pár bodíků, kdo už měl někdy hacknutý WordPress. Jasně. Nestejte se, no, já taky, asi jako každý samozřejmě. No a co dělá, když hacknutý WordPress je? Určitě, když se dáte do Google, jak odvirovat WordPress, tak vyběhne pravděpodobně můj článek, který už je ale 5 let starý, takže už bych ho moc jako asi nepoužíval. Ale jakoby ta metodika obecná je pořád stejná. Když vám někdo hackne WordPress, než se ho budete snažit opravit, tak ho napřed okamžitě vypněte. Stopněte FTPko, přesměrujte tu doménu někam pryč, ale vypněte ho. A to z toho důvodu, že ten hack WordPressu velmi často neudělá to, že by vám něco smazal, nebo že by vám něco ukradl, ale naopak na ten WordPress něco přidá. Odkazy na Viagru, odkazy na porno, nebo přes váš web někdo spamuje nějaký cizí server. Když to tam tohleto budete mít a dlouho si toho nevšimnete, tak najednou Google zjistí, že na vašich krásných stránkách se vyskytuje nějaký nekalý obsah, který on nemá rád. No a když nemá rád ten obsah, tak nemá rád ani vás. A naopak najednou to pozicování těch stránek v tom vyhrávači může začít jakoby rapidně klesat. Takže radši ten WordPress okamžitě vypněte, nahoďte tam třeba nějakou stránku, omlouváme se, weby v údržbě, prostě něco. Nesmí to samozřejmě trvat dlouho, i to Google časem vyhodnotí, že super cool web už je dávno pryč a je tam jedna věta. Takže na to taky pozor, ale měli byste se ho snažit vypnout, protože je to mnohem menší zlo, než když tam kupuje někdo přes váš web Viagru. Potom mám takový jednoduchý pravidlo, když ty ve WordPress weby odhackovávám, pokud to jde, je to takový jednoduchý, smažte celý WP content, pardon, smažte všechno kromě WP contentu, opačně, to asi nebylo dobrý, to znamená, smažte WP admin, WP include, všechny soubory, možná si nechte WP config, ale ten, do něj se podívejte, jestli tam nejsou nějaký takový nehezký kódy, na první pohled to poznáte, z krásně učesanýho WP configu je tam rozsypaná rejže, jak se tomu obecně říká. V tom WP contentu smažte složku upload, pokud to zase jde, pokud tam máte obrázky, tak bohužel vám nezbývá nic jiného, než ručně projít složku po složce a dívat se, jestli tam není nějaký hello.php nebo cache.php. To jsou soubory, které tam nemají co dělat a napovídají, že v tom WordPressu je něco špatně. A to musíte prostě ručně odmazat. Potom zkuste ještě prozkoumat samozřejmě zálohu, jestli jste si toho útoku všimli včas a máte nějakou zálohu zpětně, kterou můžete obnovit. Samozřejmě, pokud jste na tom webu udělali spoustu práce, napsali nový články, nahráli soubory a teď to všechno smazat, je škoda, tak je někdy možná snažíte odvirovat, ale koukněte se, jestli se to nedá udělat z té zálohy. No a když to všechno smažete, pročistíte, nainstalujete nový WordPress, samozřejmě, když tohle všechno smažete, tak jediný nepřítel, který tam zůstal, je ta šablona. Pokud je šablona vaše, máte nějakou custom, nějaký vývojář by měl projít, zjistíte, jestli tam je nějaký nekalý software,
pokud je to nějaká premium šablona, kde je 100 souborů, tak ty procházet ani nevíte, co tam je napsané, nevím to ani já, jako asi žádný jiný programátor než oni, tak je to dost těžký, ale musíte. A potom v tu chvíli změníte všechny přístupy na FTP, do databáze, do uživatelů. Smažte všechny uživatele, které nepotřebujete. Často se stává, že vidím WordPress, kde je 12 userů a všichni mají práva administrátor. Proč? Není to pravděpodobně potřeba a mohlo se stát, že i přes nějakého tohohle uživatele se do toho WordPressu někdo dostal. Že takový jenom rychlej tip k tomu, co může být postupem času problém. Teď bych chtěl ukázat pár pluginů, o kterých si myslím, že jsou dobrý. Věřím tomu, že jich je víc, věřím tomu, že někteří zkušenější uživatelé je ani používat nemusí, ale myslím si, že tyhle za to stojí, o nich vědět a možná si je vyzkoušet. První je VersionPress. Dneska na něj byla přednáška od Burka Bernarda. Kdo neznáte VersionPress? Wow, ještě hodně lidí. Před lety jsme se ptali, kdo zná VersionPress, zvedlo se pár rukou, dneska jsem doufal, že to bude opačně. No, ale to nevadí. VersionPress je super úžasný nástroj. Je to plugin, který verzuje kompletně celý WordPress. Cokoliv se v něm šusne, on o tom ví. Takže změníte titulek postu, on ví, že se to udělali. Kdy, jaká byla verze předtím, jaká byla verze potom. Někdo vám nahraje nekalý soubory na FTP, on o tom ví a řekne, tenhle ten den byly přidaný tyhle soubory. A všechno to verzuje. Verzuje to takzvaně v Gitu, to znamená, že každá ta verze má jenom pár kilobajtů, protože on si ukládá jenom tu informaci té změny a nezálohuje každý den ten 100 megovej web, ale opravdu verzuje jenom tu část té změny. A co je důležitý, tak on dokáže verzovat i tu databázi. Je to technologicky hrozně náročný, ale on opravdu dokáže zverzovat celou tu databázi, takže každá změna je tam prostě viditelná. A jak jsem se bavil o tom, co zkoušet nebo neskoušet na produkci, tak právě VersionPress přináší funkci, který se obecně říká staging. To znamená, že vy prostě v administraci kliknete, vytvoříme staging prostředí, on celý ten web vezme, nakopíruje na nějakou subdoménu, tam vy můžete všechno vyzkoušet, nainstalovat, předělat, přepsat, změnit a pak to mergenout dohromady. A on to opravdu korektně spojí ty dvě verze a to, co jste si připravili na tom staging prostředí, on jedna ku jedný přenese do té live prezentace. Takže to je třeba právě jedna z možností. Jediná nevýhoda VersionPressu, že je technologicky poměrně mladý, hostingy ho ještě moc nepodporují, takže těžko hledáte hosting, který ten VersionPress jako umí podporovat, aby vám to tam fungovalo, ale už jsou některý a dají se vybrat a dá se to na tom provozovat. Takže koukněte na to, je to zajímavý, myslím si, že je to budoucnost. No, tak první věc je versionpress.com. Otázka byla, jestli můžu nějaký doporučit, nebo jestli vím o některých, který by to uměli. Jedna věc je samozřejmě versionpress.com, kterou právě vyvíjí Borek. Je to zatím trošku v plenkách, mají připravený nějaký modely, ale ještě to úplně není ono. V Česku aktuálně vím akorát o jednom, nepátral jsem potom, a to je wphosting.cz, který VersionPress podporuje a je možný ho tam rozběhnout. Byla to nedávno novinka, takže teď si nejsem jistý, v jakém je to stavu. Nevím, jestli už vám to běží, chlapi? Kompletně. Tak wphosting už je plně supported VersionPress. Takže třeba, kdybyste chtěl VersionPress podporovat, je možný jít na wphosting, kde to prostě mají. Vím, že je to taková reklama, ale opravdu ten VersionPress je super nástroj a pokud je hosting, který ho podporuje, jak bych se ho třeba vůbec nebál. Ano? Co znamená podpora? Neběží teda všude? Jakoby? Jo, otázka byla, co to znamená podpora, jestli neběží všude. Je to tak, VersionPress je technologicky hrozně náročný plugin. On musí mít nainstalovaný Git, k tomu stagingu musí mít nějaký práva na tom hostingu, vytvářet nějaký subdomény a takové věci. A to je z hlediska serveru velmi náročný. Ne jako výkonově, ale aby tam měli všechny ty jakoby direktivy, které ten VersionPress potřebuje ke své funkčnosti. Takže ne každý hosting je na tohleto připravený, aby ty funkce, které ten VersionPress potřeboval, měl. A právě třeba jejich pár, který už tohle mají připravený a ten VersionPress běží. Takže když si nainstaluješ VersionPress na nejmenovaném hostingu v České republice, tak prostě budeš jako mít nainstalovaný, ale on ti vypíše log a řekne, tohle není, tohle nemám, tohle mi chybí, tohle nefunguje, tohle doinstalujte, tohle udělejte a ty jenom spáčíš rukama, protože ten hoster to jakoby nemá. Jo? Tak, další docela zajímavý plugin je WP Optimize. Je někdo, kdo používá WP Optimize? Dobrý. Tam čekal horší, ale super. WP Optimize je právě k tomu, abyste byli schopni čistit vaší databáze. Jo? A on se snaží zautomatizovaně čistit věci, o kterých ví dlouhodobě, že jsou špatné. Takže třeba dokáže smazat věci, které máte v koši, na které jste zapomněli. Jo? Třeba velmi často uživatelé si myslí, že dali odstranit a příspěvek je pryč, ale není, je teprve v koši. Pak třeba dokáže smazat nějaký WP revisions, to znamená, že každý příspěvek, který ukládáte, vytváří nějakou svoji kopii, verzi v uvozovkách.
WP Option se vytváří takzvaný transitions, který různý pluginy používají jako nějakou databázovou cache a tak dále. A ten WP Optimize právě umí to, že všechny tyhle ty balasty vám řekne a řekne, našel jsem 358 záznamů z transition, chceš to smazat, podle mě už jsou dávno vypršelý a nikdo je nepoužívá. A vy řeknete OK a jede prostě a maže a maže a maže. Takže je docela dobrý, je to stabilní, podle mě to je funkční a je to dobrý. Samozřejmě nezvládne úplně všechno, není stoprocentní, může se stát, že některý obsah, který už dávno nepotřebujete, on nesmaže, protože není schopný v tím svým automatizovaným skriptu ho detekovat, jestli ho fakt chcete nebo nechcete. A alternativa třeba je WP Manager, kdo by chtěl, tak obdobná funkce. Potom je WordFence. WordFence krom toho, že je plugin bezpečnostní, posílí bezpečnost toho vašeho WordPressu, tak je tam jedna úžasná vlastnost a to, že on dokáže otestovat, jestli náhodou v tom webu nemáte nějaký malware. Jo, jestli prostě už nejste hacknutý a je to pro vás něco, rychle musím ho vypnout ten WordPress a něco začít řešit, rychle do zálohy se podívat, ale je to prostě nějaký první impuls, který vám řekne, něco se jakoby děje. A prosím vás, jestli do téhle chvíle nic podobného nemáte, to znamená nepoužíváte žádný bezpečnostní plugin, je to další priorita jedna. Ať je to WordFence, ať je to Team Security, ať je to Sukuru, nebo Sukuru, nevím, jak se to ani jmenuje už, Sukuru, teď abych nekecal. Prostě okamžitě jdete, něco nastudujte, koukněte na nějakou přednášku třeba od Vládi Smitka a první věc, kterou udělíte, tak nainstalujte nějaký bezpečnostní plugin. Poslední, který už nemá moc jako společného s údržbou, ale i to SEO k tomu vašemu webu patří, je Simple 301 Redirects. To znamená, že jakoukoliv stránku, kterou smažete, předěláte URL adresu, změníte příspěvek, odstraníte, přejmenujete rubriku, cokoliv, tak jsou nějaký URL adresy, které najednou začnou házet 404. A to se vyhledávačům nelíbí samozřejmě, protože web, který hází 404, je na něm něco špatně a zase v těch výsledcích vyhledávačí můžete začít klesat. Takže právě Simple 301 Redirect je dobrý nástroj, že vy tam řeknete, tohle byla ta stará URL adresa a toho návštěvníka přesuň sem. A Google si to postupně přechroupe a už na tu starou nebude nikoho posílat. A je to dobrý pro lidi i pro vyhledávače, takže to si myslím, že je takový dobrý nápad. Tak. Pojďme se kouknout ještě rychle na nástroje, ty už vezmu letem světem, bez toho, abyste si to ošahali, tak stejně tady bych mohl po každém nástroji mít další přednášku. ManageVP, kdo používá ManageVP? Úplně není špatný. ManageVP je úžasný nástroj, je zdarma, samozřejmě do nějaké efektivity, vy si tam přidáte tu svoji jednu stránku, nebo jako my jich tam máme třeba 80, ale tam prostě každý týden přijdete, kliknete na jedno tlačítko a on každou tu stránku sám projde a každou vám se aktualizuje. Pokud nastane nějaký problém, vypíše vám chybu, hele, na této stránce tenhle plugin se nemohu aktualizovat, protože něco, a hned vidíte nějaký report. Zároveň má nějaký nástroj na čištění té databáze. Zároveň vám může hlídat tu stránku, že pokud vám ten web spadne, tak vám pošle třeba SMSku, mail, hele, nefunguje ti web, jestli něco dělat. A je tam spoustu funkcí. Koukněte se na to, myslím si, že to fakt stojí za to. A i ta premium verze stojí třeba dolar měsíčně nebo něco takového. Mají ten pricing fakt hrozně zajímavý. A pokud chcete ten projekt mít dlouhodobě udržitelný, tak si myslím, že ManageVP je jeden z úžasných nástrojů, který to jakoby hodně pomůže. Na zálohování databáze jsem žádný nástroj nepsal a to z toho důvodu, že si myslím, že je to práce hostera. Na to nepotřebujete plugin. Hoster by měl, jakoby web hosting by měl dělat, by měl být ten, který ty zálohy provádí. A pokud vám hoster zálohy neprovádí, nebo jsou velmi krátký, jakože třeba týden zpětně, nebo dva dny zpětně, tak ho vyměňte. Jsou prostě jiný, lepší, i lacinější, který to dělají 60 dní zpátky, 90 dní zpátky. Takže už to není problém a pokud vám hoster tvrdí, že jo, tak se tady vykašlete. Ten převod už dneska není moc těžký. Google Analytics. Hloupě řečeno, všichni ho určitě známe, ale už velmi málo kdo ho používá. Je to dobrý na monitoring toho webu, jakou má ta návštěvnost, jak vám tam roste trafik, na jaký stránky chodí, jestli z nich odchází. Prostě kompletně sledujete to, co se na tom webu děje a zase byste to měli nějak zpětně vyhodnocovat. A může vám to i říct, že třeba z této stránky, na této stránce trávili lidi v průměru já nevím, 4 minuty, teď jsou tam 10 vteřin. Není na té stránce něco špatně? Neměl bych se na ní dojít podívat třeba? Není tam nějaká chyba, porno, Viagra, prostě kdo ví, jo? Z Google Analytics nezapomeňte na menšího bratra Google Search Console, která sice už nemonitoruje web z pozice návštěvníka, ale monitoruje web z pozice toho hledávače. Takže vám hlásí chyby 404, že vám klesá výkon webu, že detekoval, já nevím, nějakou chybu, kde si, co si. Ale zase měla by být Google Search Console nasazená a měli byste se do ní pravidelně chodit dívat. Pak docela dobrý nástroj, když už máte ten web trochu větší a máte tam fakt těch různých článků, jestli nějaký magazín, tak je Deadlink Checker. Kam si můžete dát web a on vám prostě řekne, který ty odkazy už považuje za mrtvý. To znamená, nikdo na ně neodkazuje nějakým způsobem, nemají už pro vás žádnou jakoby hodnotu.
No a je třeba na čase je prostě vymazat. A nebo vám zároveň řekne, že tady nějaký plugin jakoby URL existovala, ale už třeba je 404. A je to pro vás právě signál jít do toho Simple 301 redirection a tyhle ty věci jakoby přepisovat. Nebudu se o něm dál bavit, je to poměrně jednoduchý. A pak takový nástroj další, který mu se říká Screaming Frog. Je to jednoduchá aplikace, kam zadáte svoji URL adresu webu, on tam vlítne. V té light verzi zdarma stáhne jenom 500 URL adres, ale ty všechny prověří a řekne vám, 12 vašich URL adres mají totožný titulky, 14 URL adres nemá vyplněný description. Našel jsem 308, 404, prostě, jdi s tím něco dělat. A udělá vám takový jednoduchý, že to řeknu, takový SEO report, nebo já nevím, jak bych to nazval, to slovo nerad používám, který vám prostě řekne, hele, na tom webu jsem detekoval z pohledu nějaký jako jednoduchý, nějakého jednoduchého testování jsem sledoval tyhle chyby. Běž a něco s nima udělat. Takže i tohle si myslím, že je dobrý občas použít a občas se na ten web podívat, jestli náhodou se tam něco neděje. Já tě to možná jenom přeruším v rychlosti. Tady to Screaming Frogu, jak to říkal Tomáš, je to pravda, jenom 500 URL to zvládá, ale pokud vložíte WordPressovou sitemapu, tak je schopný vám projet třeba tisíce URL zadarmo, takže to je dobrý využívat, taky to využívám. Výborný tip, Tome, díky. Ale ona je ta cená verze ve finále není moc jako drahá, oni za ní nechtějí. No 4000 korun asi nebo tolik. Jako dobře, když mám magazín, kde fakt potřebuji skenovat více jak 500 URL adres, tak si myslím, že 4000 korun už by neměl být takový problém. Ale to už je jiná debata. Tak, já jsem si pak pro vás připravil takovou rychlou příručku, co byste měli kdy dělat. Takže každý den byste měli přijít na ten web a udělat nějaký úkony. Jeden z nich je, že byste měli provádět zálohu. Ideálně ten hoster, ale myslet na to, že potřebujete tu zálohu opravdu každý den. Krom dat na FTP provádějte zálohu databáze, což většinou je jedno s druhým, takže doufám, že to dělá každý, ale jsem to zmínil. A pokud používáte na WordPressu komentáře, moderujte je, protože i do těch komentářů vám občas může něco padnout. Pokud máte ještě automatický schválení, tak kdo ví, co už tam všechno máte, tak opravdu každý den chodit a dohlížet, jestli se nic neděje. Jednou týdně byste měli zkontrolovat dopadové stránky, to znamená stránky, které jsou pro vás jako business core. Buď máte stránku, kde máte poptávkový formulář a lidi tam chodí poptávky, tak každý týden jděte a tu poptávku si vyplňte. Jestli vám ten mail přijde, jestli se něco nezměnilo, jestli ta stránka nerozpadla, jestli na ní zase něco nekalí. Samozřejmě, když máte magazín, nebudete chodit každý článek, ale něco, co je prostě pro vás hrozně důležité. Kontrolujte Google Search Console a Google Analyticsy, jestli ty něco nehlásí, jestli vám nereportují nějaké chyby, zpětní odkazy, chybní odkazy, cokoliv. A pokud nepoužíváte žádný ManageVP nebo něco podobného, tak projděte ty vaše jakoby hlavní části a vysypte všechno z koše. Ať nemáte žádný nesmazané, nevyhozený komentáře, stránky, příspěvky a tak dále. A samozřejmě aktualizujte vše, co je dostupné. Pokud nemáte nějaký plugin v repozitáři, zkoukněte u toho dodavatele, jestli náhodou tam ta aktualizace nevznikla, ty aktualizace províte. Každý měsíc byste měli optimalizovat a čistit databázy, ať už pomocí WP Optimizeru, WPDB manageru nebo třeba i toho ManageVP, je to prostě jedno, ale každý měsíc dejte práce s tím, aby on smazal ten hnus, který tam prostě třeba mohl vzniknout. Zároveň se velmi často stává, že lidi zkouší nějaký pluginy, protože to neskouší na testu, ale na produkci. Oni ho tam nechají, ten plugin tam měsíc leží a nic se s ním neděje. Koukněte, jestli náhodou se nestalo, že tam nějaký nezůstal. Nebo třeba přijďte na to, že už ho fakt nepotřebujete, nebo že se neosvětil. Smažte, vyhoďte a hotovka. A pokud používáte nějaký zase ManageVP nebo třeba ten WordFence, klikněte na nějaký test toho malwareu. Jestli prostě za ten měsíc tam není něco, co není úplně, co by tam mělo být. Pokud máte třeba web novej, nejste si jistý, tak třeba ten test dělejte klidně častěji, to ničemu nevadí. Ale tam měsíční interval si myslím, že jako minimum, kdyby se to mělo prodávat. Každé 3 měsíce byste měli, pokud deadlink checker vám hodí, že něco už je špatného, měli byste to teda kvartálně odstranit, přesměrovat, podívat se na nějakých 404 a tak dále. To, co nemají rádi lidi ani vyhledávače, je samozřejmě neaktuální obsah, takže zkontrolujte, jestli je všechno v pořádku, jestli se vám nezměnila e-mail adresa, telefon, cena, produkty, dávno třeba nenabízíte, nebo jste měli něco na pronájem, už to nemáte a tak dále. To je samozřejmě neštěstí. Pokud vás to živí, doufám, že se nic takového neděje, ale dobrý je na to myslet. A to, co skoro nikdo nedělá, je zkontrolujte validitu HTML kódu. Vemte tu vaši stránku, otevřete si v3.org validátor, dejte ji tam, dejte check a vám hned řekne, kolik tam máte chyb. Pokud nemáte žádný, je to OK, je to super, pokud nějaký máte, jděte řešit. Nevalidita HTML stránky zase znamená pro vyhledávač něco špatného. A tu kontrolujte všech layoutů.
Jo? Všechny unikátní, takže homepage, výpisu produktů, detailu produktů, košíků, objednávky, já nevím, co tam všechno máte. Nemusíte samozřejmě kontrolovat všechny stránky, protože jsou furt ve stejném typografickém vzrůstu, ale měli by. Když máte nějaký pluginy, které vám ty stránky třeba buildujou, nějaký divy, Visual Composer a podobně, tak tam ta validita jako velmi často není dodržovaná. No a prověřte rychlost načítání té stránky, jestli se nic neděje, nějakým testrem, webpage, pingdom, cokoliv prostě. Zkoušejte, jestli náhodou za ty tři měsíce se na tom webu neodehrálo něco, co tomu jakoby vadí. Tak, to byla taková moje časová příručka, kterou když budete provádět, tak si myslím, že by to mohlo všechno dlouhodobě a WordPress by mohl běžet po té dráze do nekonečna. A teď už velmi rychle projedu takovou věc. Sestavil jsem takový jednoduchý checklist, který děláme vždycky, když spouštíme nový web. A když spustíte nový web, tak provedeme přesně tyhle ty kroky. Nainstalujeme bezpečnostní plugin. Už žádný nemáte, běžte, nainstalujte. Okamžitě, hned. Nainstalujeme nějaký cacheovací plugin. WordPress není žádný rychlík, takže nějaký cacheovací plugin se vždycky hodí, který to ještě zrychlí. Backrib hashování hesel, jednoduchý plugin, který vám z vašeho MDA5 hesla udělá backrib, což je prakticky už nerozluštitelný, nebo nevím, jak se tomu odborně říká, ale prakticky se stane, že to vaše heslo už nikdo jako neroseká zpátky z toho hashe. Nainstalujte nějaký plugin na kompresi obrázků, my používáme třeba TinyPNG, máme ho oblíbené, ale jsou jich spolu určitě další, ale je to dobrý, pomůže vám to zrychlit to ten web jako takový. Instalace nějakého SEO pluginu, my třeba používáme Yoasta, Sitemapa, připravit archivy a takovýhle ty věci. Potom si vždycky zkontrolujte, jestli web je robots index follow. To znamená, že roboti můžou na ten váš web přijít a ten obsah indexovat. WordPress má v nastavení takový magický zaškrtávat, on nepřeji si indexovat, když to lidi nasadí na testovací verze, tam si to zaškrtnou, pak to překopírou na novou, a web jim tři měsíce běží, on furt není ve vyhledávači, a zapomněli odškrtnout. Takže zkontrolujte, jestli to opravdu není náhodou tím. Krom index follow se koukněte, jestli taky váš web neblokuje seznam bota. Jsme v Česku, seznam má poměrně ještě velký trafik a seznam bot jako takový je trochu specifický. Občas se stane, a hlavně to dělají ty bezpečnostní pluginy, s oblibou to dělá Atom Security, který se pak musí ručně nějak jakoby odbanovat, který blokuje seznam bota. Takže v seznamu bot nevybíháte, ale v Google třeba jo. Ověřte, jestli funguje lazy loading. To znamená, načítáte obrázky postupně až ve chvíli, kdy k ním uživatel dojede, ne hned, tím zase snižujete výkon, náročnost, data a takové věci. Pokud vaše šablona lazy loading nemá, je čas ji vyměnit. Zkontrolujte, jestli máte funkční HTTPS. Pokud web na HTTPS nemáte, okamžitě na něj přejděte. Dneska jsou certifikáty zdarma, nic se na to zaplatí. Spousta hosterů už dneska ten Let's Add Crypt vystavuje na jedno kliknutí, takže není na co čekat, jediné, co je potřeba s tím udělat nějaký ikon, ale zase k tomu zase jindy. Koukněte, jestli máte korektně nastaveného robota TXT, jestli všechno zase může následovat, jestli tam není nějaký dieselou a že v sitemapě je samozřejmě odkaz na vaši Google XML mapu, aby to mohl Google zase snáš indexovat. Potom se zaměřte, koukněte na nějaký články, je toho spousta, měli byste cacheovat takzvaný statický content. To nevím, jestli to mi nějaký plugin, myslím, že mi říkal, že když jsem se bavil s Pepou Kroupů na staterní asistence, tak říkal, že ten VP Rocket do tohoto accessu propíše nějaký data, kterým se to stane. Ale zkoukněte, jakýkoliv tester vám to řekne, dáte to do Google testru, Speedon vám hned řekne, že necacheujete statický content, obrázky, CSS, JavaScripty. No a ta poslední věc, pokud web spouštíte po nějakým původním, tak nezapomenou na redirekty. Všechno přesměrovat, žádná stránka nesmí být 404. Někdy je těch odkazů 10, někdy jich je 10 000, ale to se nedá nic dělat. Tak, to je všechno. Doufám, že jste se nudili, protože pokud jste se nudili, tak je to znamení, že to děláte dobře. Pokud jste si z mý přednášky něco odnesli, tak budu rád, když to aplikujete do praxe a vaše WordPress weby poběží dlouhodobě, bezstarostně a bezpečně. Děkuji vám za pozornost. Já taky Tomášu děkuju a rovnou přistoupíme k otázkám. Tome, nějaký polo nebo úplně automatizovaný nástroj na rychlé testování webu po aktualizacích? Na rychlé stahování webu? Aktualizování. Nástroj na nějaký poloautomatizovaný weboj, poloautomatizovaný nástroj pro rychlé testování webu po aktualizacích. Tak. Já si otázka, co chcete testovat, jestli chcete testovat výkon, jestli chcete testovat změny v SEO, v obsahu a tak dále. Těch nástrojů je spousta, co se týče toho SEA bych doporučil Screaming Frog, co se
Co se týče výkonu, tak my třeba používáme webpagespeedtest.org, myslím, že má org, nebo webpagespeed, teď si nejsem úplně jistý, musel bych se podívat. Ale jako jinak, chtít automaticky otestovat něco, co se změnilo, je strašně těžký. Takže buď máte napsaný nějakou část unit testů, která to vyřeší ještě s tím, než někam něco deployujete, což je hrozně náročný, ale myslím si, jako, že otestuj a řekni, jestli je všechno OK, tak si myslím, že nic takového neexistuje. Ani z principu podle mě nemůže. Taky si myslím, no. Další otázka. Forkneš si testovací kopii webu, instaluješ plugin, testuješ, necháš týden, dva odležet, testuješ znovu. Jak v praxi sloučíš testovací verzi s ostrou? Version press. Jinak to nejde. Nevidím důvod. Nemám jiný východisko, neznám. Version press právě umí to, že on při tom spojení dokáže právě vyřešit i to spojení těch dat v té databázi. Že když to tady bylo ID 5 a tady je to taky ID 5, tak on se to umí vyřešit. Ale myslím si, že jinak to nejde. A odpovědí otázky, myslím, že tam je prostě to potřeba té manuální práce. Jasně, vyzkoušel jsem si to, funguje to, tak teď se ho na té své poruční verzi nainstaluju znova a hold ten proces vyklikání dojde znova. Pokud používáte nějaký buildry, kde si sestavíte celý stránky, nevím, jestli tam je nějaký export třeba těch dat, já vím, že někdo to umí, ale Visual Composer myslím, že to umí export nějakého toho nastavení a importovat do nového. Ale jinak si myslím, že ruční práce prostě, no. Je to dřina. Vaše otázka. Je lepší Google Analytics přidat na web pomocí pluginu nebo přidat kód do hlavičky? Ani jedno. Použijte Google Tag Manager, ten vám spojí celý váš účet s Googlem a pak už si přes Google Tag Manager dávejte, co chcete. Plugin bych se vyhnul, protože zase ten plugin, kdo ví, jak je napsaný, kdo ví, co má, co nemá, takže radši bych šel tou formou dát si ho, když už je to teda, nebudu dělat přes Google Tag Manager, tak bych si ho dal do hlavičky ručně. Proč mít plugin na ctrl, jak snadno aktualizovat šablonu? Těžká otázka. Buď autor vydává ty aktualizace a nabízí vám je WordPress, nebo si tu, pokud je to nějaká prémiová šablona, tak si hlídáte, jestli ten autor vydal novou verzi a pak prostě FTPko kopírovat. A jinak si myslím, že jiný způsob není. No. Pokud se nebudeme pouštět do nějakých automatických deploymentů a nějakých pipeline, který to otestovat, to už si myslím, že je úplně jiná developerská magie. Jak udržovat databázi? Jak udržovat datapák? Ukazoval jsem třeba ten WebTOptimize nebo ten ManageVP. Ono, udržovat tu databázi jde o to, že WordPress při svém procesu vytváří spoustu častého balastu, kdy jakoby ty autoři zapomínají ty věci jakoby mazat z těch pluginů, aby to prostě musíte udělat nějakým nástrojem. Takže já si myslím, že pro tu základní údržbu je třeba ten WebTOptimize nebo ten ManageVP fakt dostatečný. Pokud cítíte, že ani vám to nepomáhá, tak stejně budete muset čáhnout dle mýho názoru po nějakém custom řešení, najít někoho, kdo řekne, hele, mám tenhle problém, tady mi něco generuje tohle, to ty běžní testy neodchytávají a musíme udělat něco, co prostě to změní. Takže podle mě úplně do té uživatelské úrovně ten WebTOptimize je fakt dostatečný. A poslední otázka, jaký je název pluginu na řešení pro BEncrypt? Většina při rychlém hledání je více jak 2 roky bez aktualizace. Jak je používáte vy třeba? Jo, no my právě používáme ten... U takového jednoduchého pluginu není potřeba aktualizace. Tak, chtěl jsem to říct. My používáme například tenhle ten, což je nějaký ten základní, jak se to jmenuje, password bcrypt. A přesně tak, jo, je 2 roky starý. Ale když si ten plugin otevřete a podíváte se na něj, tak má pár řádků kódu a nedělá nic jiného, než když se uživatel přihlásí, čekni, jestli má heslo v MD5, pokud jo, přehešuj ho a už není nešahy. A hotovo. Takže jako jsou pluginy, které prostě není potřeba úplně mít nutně jako up to date. Kdyby to bylo super, kdyby tam ten vývojář přišel, přidal mezeru, umazal mezeru, savenul a v tu chvíli by to bylo aktuální, ale on na tom kódu nemá co měnit, protože je to hrozně, hrozně moc jednoduchá záležitost. Super, to je asi všechno. My ti moc krát děkujeme. Děkuju taky.